Dalším měsícem vám na obrazovky internetové televize Odlova. Přistává také další rozhovor měsíce. Tentokrát pozvání do studia přijala nadějná mladá badmintonistka Martina Čehova. Martino, vítáme tě, ahoj. Příde. Marto, prozrad nám, jak dlouho se vlastně badmintonu věnuješ a co tě k tomu přivedlo? No, tak badmintonu se věnuju asi pět let, teďka už bude. A přivedla mě vlastně k tomu segra, se kterou ona už hrála jakoby badminton dříve a já jsem v tu dobu ještě tančila tady v Kmitu. A já jsem často s ní jezdila na turnaje, dívala jsem se na její tréninky, vlastně vylákalo mě hodně na tom ta rychlost, ta, dy ta dynamika toho sportu. A nějak jsem to potom jakože zkusila a hodně se mi to zalíbilo. Takže s si skončila, vzala si do ruky jo. raketu, jestli tomu říkám hmm. správně, tomu vašemu jo, jo. sportovnímu nástroji, a šla si hrát badminton, binec se tomu říká? Badminton. Spíš. Badminton, necháme to tak. Co je do posud tvým největším sportovním úspěchem? Já vím, že jich máš za sebou poměrně dost, ale kterého ty si nejvíce ceníš? Já se asi osobně nejvíce cením toho asi mistrovství, kde jsem byla vlastně dvakrát první a jednou třetí, Což byl pro mě hodně velký úspěch. Taky si hodně cením toho, že mě vybrali do vlastně reprezentace těch 15-letých. A hodně si cením mezinárodních turnajů, kde byl třeba ve Slovensku jeden v Mírně přesně, a tam jsem byla druhá a třetí. Což je hodně velký úspěch. My, my jako Česká republika se moc nedokážeme prosadit v zahraničí. Takže to byl hodně velký úspěch, to považuji. Tady je potřeba zdůraznit, že tobě je 13 let a už hraješ za 15 leté, což je takový určitý postup v té tvojí sportovní kariéře a taky to svědčí o tom, jak jsi dobrá určitě. Cestuješ po celém světě, reprezentuješ nejen Českou republiku, ale samozřejmě taky Odlovou, sbíráš mm -hmm. úspěch za úspěchem. Jaký je takový nejúžasnější okamžik v té tvé pětileté kariéře, kdy hraješ badminton, na co si nejvíce vzpomínáš? Třeba když usínáš, říkáš si, tohle bylo super. No tak asi ten poslední balon v, v, té mojí dvouhře, jak jsem hrála proti té Agátě, tak ten si pamatuju doteď. To byl fakt hodně emoční balon, takové to už jo, už mi zbývá jenom jeden malý kousek k tomu, aby, aby to vyšlo. Tak to byl taky hodně důležitý moment pro mě. Taky samozřejmě v finále toho deblu, které už jsme si více s tou mojí kamarádkou užívali. Ona získala v mixu to zlato, já v tom singlu, takže už byl takový míně bez stresu a tady těchhle z těch věcí. Takže ten jsem si hodně užila, ten nebyl asi nejvíc z toho mistrovství. Říkáš balon, bavíme se teda o to, s čím hrajete badminton, protože já mám doposud zažité, že se tomu říká šiška, takže se tomu říká klasický balon. Nebo míček. Míček ještě taky. Bála nebo míček. Dneska se dozvím spoustu nových informací. Jakým způsobem na sobě pracuješ? Jak se snažíš dokonalovat tu svou hru? Pokud vidíš třeba nějakou chybu, když se díváš ze záznamu, tak jak na sobě pracuješ? Tak hodně o tom mluvím s trenérama, se kterými řeknu, že na turnaj mi třeba nešel tento úder, že by, jestli by jsme třeba mohli tři tréninky mu věnovat, a oni, oni jako z 99% řeknou: jo, jo, jo dáme to do těch tvojich cvičení, tam uděláme nějaké výjimky, budeš to dělat prostě jinak než ostatní, přidáme ti tam ten cvik, co ti nešel a vlastně pracujeme takhle na tom. No a trénink mývám tak třeba šestkrát týdně, to mám některé dny vlastně dvoufázově, Trénu tady v Orlové mám nějaké tréninky klubové, kde vlastně se snažím hrát i s těma mladšíma a pomáhat jim tím, že jim vlastně uh, si se mnou dobře zahrajou a občas jim i říkám, jako co by mohli zlepšit těm mladším a pomáhám jim i jakože těm mladším. Já se nestačím divit, českrát týdně trénuješ, pomáháš i mladším, dáváš jim no, nějaké své ještě zkušenosti. mám vlastně posilovnu, a běhání mám zvlášť. Máš někdy čas odpočívat? Ve 13 letech si myslím, že toho je až až. Tak jak které víkendy jezdíme? Z 90% jezdíme na turné, ale některé víkendy máme volné, takže v těch víkendech odpočívám. No. Co děláš ve volném čase? Prozrad nám, co takhle úspěšná hračka badmintonu, která jezdí za hranice České republiky, dělá ve volném čase? Tak já ráda teďka poslední dobou vařím a peču. Vařím nejradši jako sushi, to, to já úplně miluju, to vždycky se sejdeme celá rodina to je vždycky takový můj výmysl odpaledne, že by mohlo být na večeři to suši. Takže mamka řekne, dobře, ale budeš si to dělat ty, protože mamka moc nevá ráda to dělání, to je to hodně jako pracné, ale já si to sama jako ráda udělám. Říkala jsi, že i ráda pečeš, pečeš třeba na nějaké zápasy, vozíš nějakou buchtu, kterou si upekla na zápasy? Jo, třeba uh, ráda vaři, uh, peču ty mafiny to je takový povolený doping před tím zápasem. Jo. Máš před zápasem nějaké speciální rituály, že třeba potřebuješ být chvilku sama, nebo máte nějaký speciální pokřik nebo něco podobného? Já takový rituál asi moc nemám. Já právě mám ráda, když, když právě oni mě zabaví a tím, že nemyslím na ten stres, tak ráda jako mluvím hodně před tím zápasem. A vlastně na té mojí tašce, ve které mám ty věci, tak na té už jsou hodně přívěšků pro štěstí, které si dovážím vlastně ze všech turnajů. Mám tam i z Francie přívěšek a vlastně na každém turnaji si koupím nějaký ten přívěšek, který si dám na ten batoh. Takže máš takového talismana zároveň vzpomínku na to město, jo, ve kterém si hrála. Na který zápas vzpomínáš nejraději nebo možná na některé město, ve kterém si hrála, vzpomínáš nejraději? No, tak já mám ráda tu právě tu X-arénu v Brně, tam málo kdo jí má rád, mě zrovna jako sedí ta hala a ten zápas, ten single, to asi to asi dlouho nic nepřekonáno. A čím to je, že jí má malo kdo rád? Tak záleží, jak kterému hráči se, jak kde hraje. Máme třeba haly, kde nám nesedí to prostředí a tady tohle. Ale já to mám ráda tam právě v té X aréně. Už jsi zmínila, že hraješ tady v Orlové, v té Orlová lutině. Jak tě tam berou, jak ti podporují, jak ti pomáhají, nebo třeba i ostatní hráčky a hráči, jak se dívají na tvoje úspěchy? No tak po tom mistrovství to, to byli hodně, všichni mi gratulovali, což bylo hodně fajn. A hodně si všímám u těch mladších, že mě začínají brát takový jakoby vzor, že často se mě ptají, jak, jak se připravovala a tady tohle to. Takže často jako takhle a klub mě podporuje hodně, že mi proplácí takové tu cestu třeba na ty turnaje startovné, platíme startovné, že to mi proplácí a dostávám vlastně dresy a teplákovku od, od právě od té Orlovalty. Kdo s tebou nejčastěji jezdí na ty zápasy? jako myslíte, trenér? Trenér, rodina. Tak se mnou jezdí vždycky jeden rodič, jak kdy. Jednou je, jede třeba mamka, po druhé táta. A z trenérů to je taky, vždycky se střídají. Někdy se mnou jezdí mladá trenérka Nelča Němcová a někdy se mnou jezdí pan Tobola. Ty jsi před malou chviličkou říkala, že pro některé ty mladší hráčky v té odlová lutině už si tak trošku vzor, což je určitě prýma, když jim můžeš předávat svoje zkušenosti. Mě by ale zajímalo, jestli ty máš nějaký badmintonový vzor, jestli to třeba byla tvoje sestra, která tě přivedla k tomu badmintonu, nebo někdo v tomto sportu, v tomto odvětí je pro tebe takovým vzorem, třeba máš doma jeho plagát, nebo bys chtěla mít jeho nebo její podpis? No tak určitě, jak jsem byla mladší, tak to byla stoprocentně pro mě segra, protože má taky jako úspěchy z toho mistrovství a tady těchto těch turnajů významných. Teďka, jak jsem starší, tak mám vás takové dvě oblíbenky, ty hráčky. Jedna je tady z Česka, Terka Švábíková, se kterou se známe. vlastně ten trenér, co mě taky připravoval na mistrovství, byl i její trenér, takže se známe s Terkou. A zahraniční hráčka, asi Mia Brychveld, je to Dánka. Teďka vlastně byl turnaj Germany Open, kde se sjede vlastně nejlepší, nejlepší hráči světa, se tam sjedou. A ona ho dokázala vyhrát, což se moc jako Evropanům nedaří. My, my jsme hodně za těma Aziatama, jakože za tou Ázií, Čínou a Japonskem, že málo komu se pořa podaří je porazit a jí se to podařilo a za mě má úplně úžasný styl a fakt hraje pěkně. No já ti budu držet palce, pokud by se jednou s někým z těch azijských hráčů potkala na jednom hřišti, aby si třeba porazila. A pak si spolu dáme ještě jeden rozhovor. Pojďme se ale vrátit do té brněnské X arény. Ty si říkala, že ne úplně každému tahle aréna vyhovuje. My se ale budeme věnovat tomu tvému vítězství. Jak jsi to prožívala tu chvilku, kdy jsi věděla, že ta medaile je tvoje, všichni se dívají jenom na tebe a ty budeš domů určitě šťastná s tím, že jsi to dokázala. Jak jsi to vnímala? Tak určitě tam byly sl slzy štěstí. Bylo to potom vlastně po té, po té mojí dvouhře, to úplně všechen stres šel úplně pryč. Všichni, všichni se ke mně tam se běhli a bylo to fa fakt super. Tím, já, tím, že já jsem neporazila tu svoji soupeřku, tu Agátu, jsem ji neporazila nikdy předtím, tak všichni říkali, ty jsi to asi nechala, že, na ten, na ten hlavní turnaj. Takže bylo tam určitě hrozně moc štěstí a... Dvě zlaté medaile ve dvou různých kategoriích na mistrovství. Ve třinácti letech. Kde máš ty medaile vystavené? Ty medaile mám vystavené vlastně mám stojánek na zdi. Mám přibitý a tam tam vysí. Tam vždycky každé ráno se vzbudím, jdu si je hrdě prohlídnout. A je to takové, si říct, že no, tak já jsem to vyhrála, no. Už je to nějaká doba. Myslím, že to bylo v listopadu, jestli se jo, nepletu. Je. Tak i po těch pár měsících je pořád v tobě taková euforie? Jo, jako, já si myslím, že to tam ještě bude hodně dlouho. Ale... Letos tě určitě čekají nějaké další zápasy. E, pojďme si říct ty nejbližší, kde bys třeba chtěla opět zazářit a přivést domů mm -hmm. nějakou tu medaili. nejlépe kdyby, jak se říká, cinklo to zlato, co tě čeká v nejbližší době. Tak příští týden mě čeká Grand Prix B tady v, myslím, českém Těšině, kde vlastně to je něco, něco podobného jako to mistrovství. Akorát to nemá až tak takový význam, no. ale tam se sedou taky v podstatě ti nejlepší hráči z té České republiky. Ty nehraješ jenom solo, to znamená sama za sebe, ale hraješ i dvou hru, pokud se nepletu? No, dvou je právě to, jak hraju sama a ano. potom hraju čtyřhru, hru, to hraju se svojí uh, kamarádkou a potom mix, to hraju s kamarádem. Uh, jak ti to jde? když vás je více na tom hřišti, když jsi závislá ještě na někom ze svých spolusportovců, spolusportovky a není to čistě jenom o tvém výkonu? No tak hlavně si musíte na tom kurtu sedět, že musíte, musíte se na tom kurtu bavit, musí, musí mezi váma být nějaká ta chemie, ale jak kdo je, je párový hráč a jak kdo je singlový hráč. Vím, že někomu moc nesedí ty páry, někomu moc nesedí ten vlastně single, takže ale mě to baví, ty, zatím ty párovky taky, ale jak vlastně my badmintonisti, jak jsme starší, tak se budeme muset vybírat dvě disciplíny. Jezdíš po zápasech, jak si říkala, i neříkejme tomu méně významných, ale těch lokálních. Účastnila se taky toho mistrovství. Jaké to pro tebe bylo? Z té, dejme tomu, menší haly, z těch menších zápasů, na kterých se samozřejmě jako všichni ostatní musela začínat, do té haly, kde se konalo to, to mistrovství, to největší No tak bylo to plné jako očekávání, kdy já jsem věděla, že mám na to, ale jestli si, prostě, jestli, si to pokazím, tak je to jenom ve mně. Takže já jsem věděla, že prostě mám na to tu Agátu porazit. Když už jsem tam měla i toho trenéra, toho Žitka, ten je vlastně z Kopřivnice, za ním já dojíždím ve středu na SPS, -ko tak toho jsem tam měla, ten je pro mě jako velkou oporou a je to možná můj nejoblíbenější trenér, bych i řekla. Tak toho jsem tam také měla a s, s ním jsem si byla taková už jako jistější. A vlastně ten turnaj byl více takový, více takový prestižní, že jsem tam hrála i hymna, jo, a takové prestižnější to bylo. No. Když hraješ tyhle ty velké, pro tebe už zajímavější turnaje, jako to mistrovství, určitě tam je spousta okamžiků, které dokážou ovlivnit tu tvoji hru a to působení na hřišti, nebo na kurtu, říkáme tomu na kurtu. Eh, jsou nějaké takové okamžiky, které z té hlavy nevymažeš, že tě třeba mohly ovlivnit pozitivně nebo možná i jako negativně? Já mám třeba ráda osobně, když já hraju a vedle mě se třeba na kurtu taky hraje. Já moc nemám ráda tu pozornost, když se všichni ty lidi dívají na ten tvůj kurt, tak to úplně nemusím. Když vím, že prostě, že třeba vedle mě se hraje z pravé ruky, z druhé ruky taky, tak už je to takové, že ne, všichni se nedívají na mě. Ale když se všichni dívají na mě, tak je to horší takové. To si říká, že celá hla se na tebe dívá, no. Ale potom ten pocit, když stojíš na stupně vítězů na prvním místě a dostáváš kolem krku zlatou medaili, tak to když už se všichni dívají na tebe, je mnohem no, příjemnější. To už je, to už je dobrý no. Jak hodnotíš celkovou úroveň soutěže a toho mistrovství České republice, protože teď už přece jenom můžeš porovnávat. Eh, jak to vidíš u nás v Česku? No, tak třeba hodně se mi tam líbilo, že nám to pískali vlastně dospělí. Jo, právě uh, na tom, to, finále nám pískal kvalifikovaný rozhodčí, který, který píská už jako na mezinárodních turnajích, takže to byla taková super jako zkušenost. A právě třeba i byl mezinárodní turnaj v Praze a tam museli na nás mluvit anglicky. Že právě my třeba, jak jsou ty mezinárodní turnaje, tak mluvíme spolu anglicky, kolikrát se, se i ně, o nějaký ten balon musíme jako trošku pohádat s těma Málo kdy oni nám rozumí. Já celkem umím jako anglicky, ale někdy oni neumí, takže to je takové složitější. No. Tak ono na druhou stranu, přitom když jezdíš po těch turnajích, kde mluvíte anglicky, Piluješ i angličtinu, takže pokud by se dneska dívala na rozhovor tvoje učitelka angličtiny, tak ji tímto zdravíme a můžeme jí prozradit, že angličtinu piluješ. Marťo, my se blížíme ke konci našeho rozhovoru. Já se tě zeptám. Je to taková těžká otázka přece jenom ve 13 letech říct, jaké máš cíle. Ale jak jsem tě dneska poslouchal a vnímal tě, tak jsi pro mě poměrně inteligentní dívka. Máš to v hlavě celkem srovnané. Jaké jsou tvé cíle, pokud bys věděla, že budeš hrát badminton dále? Čeho bys chtěla dosáhnout? Je to třeba něco v zahraničí nebo ještě pořád na té české půdě? No tak určitě bych se chtěla dostat na mistrovství Evropy kdy ono je, bude se nominace dělat tento rok a ono vlastně musí, musíte se to nominovat tak, že jste v té reprezentaci. Ale tím, že my jsme v podstatě jako mladší, já jsem ještě mladší, takže není až zas taková šance, že bych tam dostala. Ale za pár let, jak bude sedmnáctkové mistrovství, tak vlastně mě to vyjde, že budu starší jako by ta sedmnáctka a že bych na tom mohla i jet. Takže určitě to mistrovství Evropy já ti nebudu předpovídat, ale budu ti přát hodně úspěšnou kariéru. Věřím tomu, že o tobě ještě hodně uslyšíme, budeme o tobě hodně číst. A budu doufat, že jednou tady přijdeš znova do studia internetové televize Orlova, třeba to bude za pět, za deset let, a budeš už ta velice slavná česká hráčka, která nás bude reprezentovat v zahraničí. Držím ti palce. Jo, děkuju. Moc děkuji, že si dneska přišla. Věřím tomu, že dnešní rozhovor se vám líbil a budeme se na vás těšit opět příště na viděnou.